společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. První postní neděle, nejenom chlebem Ježíš člověk, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Co je, bratři a sestry, předmětem postu? Naše přesycenost. A bohužel je to přesycenost i slovy. Běží televize, běží rádio. Mnoho slov zaplňuje naši mysl a potom nejsme hladoví po Božím slově, protože jsme uspokojeni. A tak v kajícnosti volejme, smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Čtení z první knihy Mojžíšovy. Hospodin Bůh mě to člověka z prachu víny a vdechl do jeho nozdem dech života a tak se stal člověk živou bytostí. Potom Hospodin Bůh vysázel zahradu Edenu na východě a usadil tam člověka, kterého uměte. Hospodin Bůh dal z půdy vyrůst rozmanitým stromům, líbezným na pohled, jejíž ovoce je chutné k jídlu, i stromu života prostřed zahrady a stromu poznání dobra a zla. A byl nejlstivější ze všech polních zvířat, která Hospodin udělal. Pravil ženy. Řekl skutečně Bůh, nejeste ze žádného stromu v zahradě. Žena odpověděla Adamu. Smíme jíst ovoce každého stromu v zahradě, jen ovoce stromu, který je uprostřed zahrady, pravil Bůh, nesmíte jíst, ani se ho nedotýkejte, abyste nezemřeli. Na to, had na to ženě, ne, nezemřete. Naopak, Bůh ví, že kdybyste z něho jedli, otevřou se vaše oči a budete jako Bůh poznávat dobro i zlo. Žena viděla, že ovoce stromu je chutné k jídlu, vábné na pohled, lákavé pro poznání moudrosti, a proto si z něho utrhla a jedla. A dala též svému muži, byl s ní a jedl. Tu se jim oběma otevřeli oči a zpozorovali, že jsou nazí. Sešili tedy fíkové listy a udělali si zástěry. Slyšeli jsme slovo Boží. Yeah.
Potom ho ďábel vzal s sebou do svatého města
postavil na vrchol chrámu a řekl mu, jestli jsi Boží druhý silou, je přece psáno, svým andělům dá o tobě příkaz, na všech tě ponesou na rukou, aby se nenarazil nohou o kámen. Ježíš mu odpověděl, také je psáno, nebudeš pokoušet Pána svého Boha. Zase ho vzal ďábel sebou na velmi vysokou horu. Ukázal mu všechna království světa i jejich slávu a řekl mu, tohle všechno ti dám, jestliže padneš a budeš se mi klanět. Tu mu Ježíš řekl, odejdi ti satane, nebo tě psáno, Pánu svému Bohu se budeš klanět a jen jemu sloužit. Potom ho ďábel nechal, i přistoupili anděle a sloužili mu. Slyšeli jsme slovo Boží. Ve vstupní modlitbě jsme prosili, abychom tomto čase hlouběji pronikli do Kristova vykupitelského díla. Jak můžeme, bratři a sestry, hlouběji proniknout do díla Kristova, do díla vykoupení? Určitě nasloucháme Božímu slovu, čteme katechismus, vzděláváme se různými programy, ale to je jenom jedna část, taková racionální, intelektuální. Proniknout do Kristova vykupitelského díla můžeme naplno jenom životem. A postní doba je takovou pomocí, abychom rozpoznali, co nám v tom brání. Jak už jste slyšeli v úvodu, tak máme být syceni Božím slovem, ale je v nás dostatek prostoru, jsme dostatečně stišeni, není kolem nás a v nás samotných jako stálý rámus, stálý hluk. Víte, že člověk potřebuje chvíli na to, aby se stišil, že není zahlcený zvuk. A tak se musíme v postním době starat o to, abychom vytvářeli kolem sebe prostor stišení. Jak máme dále pronikat do Kristova vykupitelského díla, to nám říká také dnešní evangelium. Jaká pokušení nás ovládají? Pokušení zajistit si život, to je pokušení chleba. Zredukovat život na konzumaci dober. Dober, která jsou dobrá, jsou od Boha. Ale nejenom chlebem žije člověk. Zase jsme u toho, že nestačí jenom hledat nasycení. Že když budeme mít, jak se říká, vystaráno, zajištěný život, tak budeme šťastní. Není tomu tak. A to druhé pokušení, pokušení zázraku, člověk se dívá na všechny filmy a stotožňuje se s těmi postavami, s tím dějem a říká si, takový chtěl mít život. Jako vyměnit ten, že udělat něco úplně jiného s tím životem. Aspoň změnit tu svou podobu, že, jaký make-up, vylepšit se tak, aby byl někdo jiný. Také pokušení zázraku, změnit totálně svůj život nebo změnit život druhých. Proto se lidé hádají, proto se vedou války, protože jedna skupina chce změnit život druhé skupiny lidí. A třetí pokušení, sláva a moc. Člověk si myslí, že když by byl on ten kormidelník, když on by byl ten kapitán, když on by mohl rozhodovat, že by všechno vypadalo jinak. Ale existuje kniha, která sice mluví o něčem jiném, ale ten název je moc nezmocný, že člověk si myslí, kdo ví, jak by změnil svět, kdyby měl moc. Ale dokud člověk nezmění sám sebe, není schopen vlastně měnit ani svět. Takže
pronikat do Kristova vykupitelského těla znamená bránit se tomu pokušení modloslužby. To znamená přičítat věcem hodnota, penězům, zdraví, větší cenu, než ve skutečnosti mají. Protože nadarmo jsme nebyli označeni popelem, který nám říkal, pane, člověče, si prach a v prach se obrátíš. Na čem chceš tak jako zajistit si svůj život? Proč investovat tolik do toho života, když je tak pomíjející? Že? A proto místo modloslužby máme proměnit život v bohoslužbu. Jak jsme to slyšeli před 14 dny, přinášejte sami sebe v oběť živou, svatou a Bohu milou. To je vaše duchovní bohoslužba. A to je, bratři a sestry, opak modloslužby. Bohoslužba, služba Bohu, služba, ve které člověk nezneužívá pozemská dobra k tomu, aby uspokojoval sám sebe, ale aby tím oslavoval Boha, aby tím sloužil svým bližním. Bohoslužba začíná, bratři a sestry, duchovní bohoslužba začíná tím, že otevřeš ráno oči, ještě ani nemáš krok a řekneš sláva i Synu i Duchu Svatému. Ještě nepustíš jako vařič, aby si uvařil kafe a už pochválíš Boha za to, že jsi probudil a postavil na vlastní nohy, že si můžeš to kafičko ráno uvařit, že můžeš jít do toho dne, kam vlastně je třeba. A jak se člověk nasytí, už opět chválí Boha za to, že je spokojený, že ten bratr osel dostal to nezbytné, co potřebuje, aby sloužil. A děti jdou do školy, zase pracují na tom, aby se vzdělávali. To je podmaňte si zemi, to je to slovo, které jsme slyšeli už hned na počátku. Bohoslužba. Zase duchov, jak si spojení s Bohem. Odpočinek, siesta. Pojďte si na chvíli odpočinout, říká Ježíš. Věnovat se dětem, věnovat se rodině, těšit se nějakým tím koníčkem. No a tak vlastně končí den a člověk je stále ve chvále Boží, ve spojení s Bohem. Proniká do Kristova vykupitelského těla, protože se stotožňuje s Kristem. Na základě křtu a všeobecného kněžství jsme všichni účastní tohoto Kristova vykupitelského díla, pokud ale si to nějak uvědomujeme, pokud do tohohle díla vstupujeme těmi všemi svými kroky, ať už nás potká to, co potěší, nebo to, co je bolestné. A potom, když slavíme v neděli Eucharistii, tak tahle ta duchovní bohoslužba se vnáší do této liturgické, svátostné bohoslužby. Takže už se nepřináší jenom pomničku s vodou a křtěným vínem a nějaký lupínek chleba, že? Ale přinášíme ten týden toho, té duchovní bohoslužby. Přinášíme to, co jsme prožili, za co jsme Boha chválili, co jsme protrpěli, kde jsme volali, Pane, smiluj se, nebo jsme zřešili proti tobě. Protože ve skutečnosti, bratři a sestry, člověk trpí pro svoje hříchy. Člověk trpí, protože na hřích druhých odpovídá svým hříchem. Že se z nich zlobí, hněvá, hádá, rozčiluje. Takže tebe neničí hříchy druhých tak, jako tvoje vlastní. A tak, bratři a sestry, těšíme se z toho, že nám Bůh nabízí tento postní čas, abychom rozpoznali, kde jsme modláři. Abychom proměňovali čas v duchovní bohoslužbu. Dnešní evangelium končilo slovy. Potom ho ďábel nechal i přistoupili anděli a sloužili.
Nebeskou blaženost, bratři a sestry, pokouší jen ten, kdo neuspokojuje sám sebe. Kdo dá štěstí druhý a oslavuje Boha. Věřím jednoho Boha, přinesl lidstvu ospravedlnění, které dává nový život.
teď tento život v nás neustále roste a my žijeme jako noví lidé, skrze Krista našeho Pána. Amen. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství.
noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvoleními. S nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly, slavnými učedníky, se svatou Františkou Římskou a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svou služebníka našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, město a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý odčástuj při nás, vždy stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvé přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vědět tvou slavu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, Jesus je na nebesí, Kristo. Je moci, sláva na věky.
jste teď řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dám. Nehleďte jen na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůli naplňuj pokojem a věď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravení pokoje. Thank you.
modlíme se. Bože, ty nás jídíš svátostním chlebem a živíš tak naši víru, upevňuješ naději a posiluješ lásku. Ty je stále čím, v tom božském a pravém chlebu. A žijeme každým slovem, které vychází z tvých úst, skrze Krista našeho Pána. Co nás čeká v následujícím týdnu, tak ještě dnes odpoledne v 15 hodin je meditační program s videem zde v kostele Slzy Afriky. Můžete li přijít. Pondělí je svatého Jana Ogilvy, jak je za mučedníka, takže svatá večer je v Olomouci. V úterý v 8 hodin křížová cesta, po ní v 8.30 obvyklá mši svatá. Ve čtvrtek jsme v Podolí, je to výroční den zvolení papeže Františka. Pátek je křížová cesta pro rodiče s dětmi v 17.40, večerní už je zde v 18 hodin. V sobotu jsou 11 křtiny. Příští neděle druhá postní. Nezapomínáme v modlitbě na pokojné vyřešení konfliktu na Ukrajině. Jak víte, tak sbor se od 20. do 26. března chystá do Říma a jsou tam dvě volná místa, takže kdo by se chtěl připojit, tak se ozvěte sbormistrovi za 5480 korun můžete vycestovat. Tam jistě. V měsíci březnu se, bratře a sestry, modlíme za ženy, aby naplňovaly své poslání, které jim Bůh svěřil. Modlíme se také za ty, které Bůh volá k zasvěcenému životu, aby byli podpořeni v tomto rozhodování a aby přezkoumali to své povolání tím třeba, že navštíví biskupa a poradí se. A také prosíme za ty ženy, které Bůh volá do mateřství, které chce obdarovat svým životem, aby byly otevřené pro život. K tomu všemu si, bratři a sestry, vyprosme požehnání. Stojte se před Bohem a přijměte požehnání. Prosíme tě, Bože, ať se stoupí na tvůj lid hojné požehnání, aby v sloužení jeho naděje rostla a v pokušení se jeho cnost upevnila. A tak, aby tento lid dosáhl věčného vykoupení skrze Krista našeho Pána. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.